milking machine or working machine, and good pre and post dippings. And then keep the immune system strong through good nutrition and eliminating stress. And that's what we are going to talk today about, stress of the cows. A těch faktorů, kolik chce, pro úspěšné zvládání mastitidy je důležité dodržovat tři základní principy. První z těch principů je: udržujte krávy co nejčistší. Je tím míněno přesně udržujte struky a zejména hroty struků co nejčistší. Druhým bodem nebo základním principem je: zajistěte, aby proces dojení byl bezchybný, což znamená, že musí být naprosto jednoznačně dané postupy, které dodržuje každý dojič každý den. Dojírna. Dojírna musí být dobře nastavená, aby vlastně třeba krávy zbytečně nepředojovala a neničili jste svěrače kanálků. A samozřejmě, pokud používáte dezinfekci na dojení, kterou se snažíte jak před dojením, tak po dojení snížit počet bakterií na struku, tak to musí být dezinfekce účinná, který ty bakterie skutečně zabíjejí. No a třetím důležitým bodem je samozřejmě udržovat ten imunitní systém, přirozenou obrany schopnost krávy na co nejvyšší úrovni. Ať už výživou, nebo snižováním množství stresu, kterýmu je v tom daném prostředí vystavena.